Takže ahoj všichni a já vás vítám u nového videa a dneska jsem tady společně s Alexíkem. Ahoj. Ahoj. A dneska budeme utíkat od Barbie. Jo, je to prostě, teď je to hodně v trendech, jo, protože vyšel ten film. No. A jo, tak jsme se rozhodli to taky natočit. Já jsem Barbie. Jo, a tady je Barbie v kleci. Já zachráním Barbie. Já jdu zachránit Barbie. Mě by zajímalo, proč se to jmenuje, no dobrý, to je jedno, nebudeme utíkat od Barbie, budeme prostě jí zachraňovat, jo. Já se ubral. Zatím to vypadá hezky. Nevadí? Počkej, já jsem marný. Zatím to vypadá celkem pěkně, to aby. Hodně výžový. Jo. Je. Tak jo, tady to rozbijem. Počkej, už to ničí. Projdeme ventilačkou. Ventilačka. Rozbij to. A dostali jsme se někam... Dobrý, checkpoint. Ne, checkpoint. To je dobrý. To máš zmáčknout. Aha, to můžu. Jo, to ti vysune tu plošinu. Proč to neudělala? Ty plošiny, jo. No. To jsi neviděla? No, neviděla, no. Tak? Co to udělá? What the fuck? A? Jo, nějaké oblečení. Já to nestih. Tady kabelka. Proč to furt, abys nějaký reklamy, nějaký zbraně? Čem mi pomůže zbraň? Jak teda ti řekla, že to obíčko bude jednoduchý. Jo, to byl bez tak bejt nějaký, víš? A to je tady ještě hard mode, jo? Ne, děkuju. Já jsem rád, že nám ten easy. Já to sebral. Nějakou do budku. To je kabelka, jo? Ty bys chtěl jíst kabelku, jo? Aha, to je to kabelka, no. A. mi to skoro tam zamáčklo. Move, haha. Jo, tak přece jenom to je, že budeme utíkat, jo, jasně, my budeme utíkat před zlou Barbie a budeme zachraňovat hodnou Barbie, tak to jo. No, počkej, protože to bude. Pomoc! Pomoc! Kabelka. Pomoc! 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 A po mně jde. Proč je tak velká, nebo něco? Gra. Až si jim to z toho seká. Si dojdu pro kabelku, že jo? Já jsem umřel. Už zase. Jo, to jsem viděla. No právě. A to je mezeríkem, jo? Myslíš? No, aha. Tam je díra. No je. Když jsi mi ještě před začátkem videa říkal, že jsi Barbie. Neříkal, já jsem říkal, že chci být Barbie, takhle. Hej! Proč se protil skrz? To není fér. Pro tebe. Neříkej, že jsi umřel. Ne, že? Ty jsi natrénovaná, já ne. Jo, a z čeho, prosím tě? Já jsem taky teď nehrála žádný obíčka a tak. Tower of Hell třeba? No, to ale není obíčko. Ale skáčeš tam. No, to je pravda. Ježiš, Solek. Pomoc. Mě to teď zavřelo. Kabo. Ježiš, jak to vidím tam dál. No dobrý, zvládla jsem to. Tady? No, vidíš to. Tady to musíš opravit. Tak běž první. Ne, speedrun ne. Ty nemáš teda speedrun? No ne, že nemám ráda, mě speedruny prostě nejdou. Mě šli dřív. Dřív. No, už nejdou. Pomoc! No tak já jsem to výjimečně dala, jo, ale třeba když jsme hráli to Escape Bob the Dentist, nebo jak se to jmenuje, tak tam byl speedrun, ten mi vůbec nešel. Čekám na tebe. Jo. Já vím, počkej. Jo, tak tady to klouže, ale nějak pomalu. Takže to je celkem lehký.
Může se znova na té stejné části vyvěc. To. Ježiš, ta Barbie. Možná je to až moc přehypovaný. Jo. A moc rýžový. Nebolí mi z toho očí. Ne, reálně tam ta kabelka byla. Celou dobu tam byla a já jsem si ji ani nevšimla. Ježiš. Co to? Aha. Mě to přestalo lítat. To se stává. Jak jako se to se stává? Že přestaneš lítat. Já ne... Mám křídla. Kabelka? Bez kabelky to nejde. Já se spadl. já jsem moc prudce otočil kameru. To se stává. Tak tady potom nahoře. No. Tady potom nahoře je ta Barbie. No tak si ji užij. Co když si Jo a my máme... Co když si do prkno vezmu s sebou? Máme po ní střílet rakety a ona mě zabíjí. Nebo jednou mě hitla zatím. Tak ty umřeš, no. Nevadí. Tak mě hitla po druhý. No tak umřeš, no je. Reálně to nestřílí vůbec instantně, to střílí až po několika sekundách. Jo? A se prkno. Na, Barbie. Si tě prknem. No, už se rozpadla. Zase bez vlasů. Jo? Už se rozpadla. Ne, nemám karton, pojď sem. Co? Podívej se na mě, kde jsem. A kde seš ty? Počkej. Mě nemůžu vést po V té žebříku. mezeře. Toho prvního. Co? Jsem tady s nějakým klukem. Ježiš, ty děláš s klukem v jaký mezeři, sakra. Je tady, aha. No a teď jsme tady spolu. Počkej, to chce fotku. No jasně. Otoč se, zkus se otočit. Ti řekne. Už jsme v 17. stage. Už máme 63%. Už jo, to je hezky krátko nějako. To jsem viděla. No, neviděla. To je dobře. Hele, kabelka. Samozřejmě nenechám si ujít kabelku, samozřejmě pro ní půjdu. Kabelka. Kabelečka. Tady ty 3 Barbie. 3 Barbie, ježiš. Ty jsi jako malý. Lol. Teda na výška holek. Au. To za silný, ale. Jo. Celkem jo. Kabelka. Hele, kabelka. Ty si máš teď zase. Au, tak pomalej. Hele, větrák. Já jsem ještě pomalej. Počkej na mě. Dobrý. Jsem mrtvé, já jsem se rozpadl. Tak znova. Dobrý. Jak nic. Ještě vidím, jak jdeš nahoru. Nebo jedeš, spíš letíš. Mě to disconnectlo. No. Ups. Nešťastný konec Barbie. Dobře, tak tady to video teda ukončíme. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak určitě nezapomeňte zanechat like a odběr. A nevíme teda, co se stalo. Už to opravdu hrát od znova nebudeme, protože už jsme měli celkem velký kus za sebou, jo, takže... My se uvidíme teda u dalšího videa, takže zatím čau. Čau.